Čau párce, já vás vítám u nového dílu Pip My Ride. Máme tady opět golfa jedničku, ale než se k tomu dostanu, co tady dělám, tak bych vám chtěl říct, že hodně brzo, možná už i další díl, už tady bude dvojka, na kterou všichni čekáte, už přes rok a půl, já taky. A teď vám můžu hodit sem fotku vlastně motoru, zítra, možná dneska večer už by to mělo jít do auta, říkal Míla, takže... Eventuálně v týdnu bych to tady mohl mít. Nejdřív musím teda zkompletovat tohle všechno a ještě tamhle udělat dveře na té jedničce. Takže já tady dělám do přefuku kapotu, jo, protože tady taky vám se můžu hodit fotku, jestli někde mám, jak to vypadalo, bylo to prostě před celní štětkou, tady byl důlek úplně, tak jsem to vybouchával. To samý tady, furt tady jdou prostě vidět důlky, jo, tohle to už jsem jako nějak neřešil, stejně to je tady hodně poškrábaný. Až to půjde prostě do laku, tak tady to se všechno vyřeší, jo? Možná se sežene nová kapota, nevím, ale zatím, aby to bylo tak nějak v rámci možností hezký, tak jsem udělal celý to čelo, tady to se asi taky bude muset vyměnit, protože to bylo nejspíš hozený do škarpy to auto na ten bok, takže tady to jsem celý vyrovnával, tady můžete vidět, že to je prostě pomuchlaný, to bylo všechno dovnitř zvohejbaný, takže to jsem se snažil prostě co to šlo jako tak nějak to dát do nějakého stavu, aby to trošku vypadalo, tady to už se mi nepodařilo, prostě tady jsem se nedostal. No a nejspíš se bude muset vyměnit celý to čelo, někdy v budoucnu, nevím kdy, prostě až se to bude dělat. A teďko jsem se tady učil do přefuku foukat jakoby sprayem, jo. Takže nejdřív co jsem zkoušel, tak bylo vlastně, že jsem si přehnul tu tejpu, tak jsem si ji přehnul, abych tam neměl ostrou hranu, protože to by bylo úplně jako napřed. Ale to nedělejte, protože vám tam stejně zůstane prostě, jo, ono jak se to zaleje, jak vám to tam padá ta barva k té hraně té tejpy, tak stejně tam budete mít prostě velkou hranu. Takže nejlepší to asi je takhle, jako do přefuku to dávat. Původně jsem myslel, že to udělám tady, jo, jenom. Jenomže do toho přefuku to jaksi nešlo úplně. A stejně bych to tady nevybrousil, abych to probrousil až na tu hranu a ten lak zase není tak jako tlustý, jo, taková vrstva tam není. Takže to bych probrousil, byla by tady mírný místo. Takže to jsem nechtěl, uvidím, tady to bude docela pakárna. Ale teďko to všechno zbrousíme pod vodou takhle krásně a zkusíme to sjednotit ten lak. Myslím si, že barva to je hodně podobná. Co mě překvapilo, takže když se kouknete tady, když to půjde takhle, to mám tady, hele. Úplně stejná červená to je. To jsem měl štěstí, že jsem si to nemusel nechávat míchat, že to je vlastně stejná červená, co prodávají v odstíněch od Škodovky. Ale když se kouknete, tak tady to je úplně jiný odstín, jo. Takhle možná to bude vidět. Tady to je víc oranžovější, ta červená. Takže nevím, co to je, jako je to úplně stejný podle čísla všechno, ale tamhle to je víc červenější. Ale snad to bude dobrý, no. Máme tu další den a já jsem trošičku pokročil, ale nenatáčel jsem to, protože mi umřela baterka samozřejmě v kameře, tamhle. Trošku stáhnu dole blatník, jinak předek tak nějak začíná být hotovej. Masku jsem teďko udělal, trošičku jsem ji obnovil, máme už lízátko tady dole přidělaný, který jsem chtěl, tady to vyšlo velice dobře, na to, že to tady bylo úplně vohlý, tak se mi to podařilo v celku jako dobře tady napasovat, tady to trošičku nesedí, ale takovýhle kousek mě úplně neštve. Ono se to zdá jako, že tady to je hrozně moc, jo, toho kitu, ale není. Ono to bylo trošičku prohlý, ty dveře, tamhle na taky dole a tamhle u toho kraje taky. Poslání to auto se mi zdá jako celý tady na tu stranu vlastně do nějaký škarpy nebo něco. Takže tady si to lehlo, opřelo se to, proto byl ten blatník, dveře, i tady dveře vzadu zaný. Takže to se snažím dát nějak dohromady a trošičku na to pospíchám, protože není kam dát dvojka, protože to bude od míly sem hnedka a tady to bych chtěl mít hotový tak nějak a aby se s tím dalo aspoň jet a schovat se to tam, kde budu mít zaparkovaný auta, takže jdeme makat.
Ahoj, po delší době, asi po týdnu, jsem se vám takhle přihlásil a chci vám jenom ukázat co je novýho. Jsem byl trošku ve spěchu, řešil jsem ještě věci, jako co se týče léta a takhle. Nebyl úplně tolik času, jako abych natáčel. A chci vám teda ukázat, co jsem tady stihnul, co jsem tady udělal. Máme už nasazený předek, takhle celý. Udělal jsem si červenou linku, že jo, klasika. No a dali jsme nový nárazník, nový blinkry. Tady jsem to ještě trošku nespasovával, takže to ještě čeká na spasování, ale s tím si pohraju potom. Takhle by to teda jako mělo být. Další věc, tady jsem vyřešil linky takhle krásně, co tady měly být, které tam chyběly, byly jenom vzadu. Tady ještě musím udělat tohle z toho. Kluci z BB Company přijeli a krásně mi tady udělali tadyhle ty pruhy, který má vlastně GTIčko nebo GTDčko. A ještě až tady budou ty lemy, tak si myslím, že to bude vypadat hezky, prostě se mi to líbí a tak nějak mě netrápí, že to tam v originále nebylo. Jo. Tady druhou stranu to mám teda taky, jakž tak dodělám tady prostě ten blatník. Dveře ty ještě musím rozleštit teda, zadní dveře mám taky hotový už a tady to se potom řízne, ale to je až někdy do budoucna, teďko to teda bude takhle. A chtěl bych vám ještě ukázat vlastně, co jsem sehnal tady novýho, já musím jít z druhé strany teda tady, odsaď se tam nedostaneme. No, začneme tady. Co jsem scháněl, víte moc dobře, plato na jedničku. Takže chtěl bych poděkovat Davidovi, který mi napsal a mám od něj nádherný plato. On teda říkal, že jako je nic moc, jo. Ale já si myslím, že je to víc než dobrý. Potom tady od něj ještě mám předky sedačky z Polosporty, takže řeším co s nima, protože nemám zadní lavici k tomu. To říkal, že možná se koukne, že ji ještě doma dohledá. Nebo někde. A teďko jsem koukal na látky, že bych ji nechal dát do toho GTI vzoru, jako jsme měli půjčení to GTIčko, to nový, tu 2018, tak bych nechal udělat ten vnitřek vlastně tou stejnou látkou, takovou tu typickou, prostě tou štvercovanou látkou. Takže bych je nechal přešít a tadyhle. Takže to ještě vyřeším, uvidím, na kolik to vyjde peněz, protože to nebude určitě nic levného. Takže podle toho se rozhodnu. Potom ještě tady mám středový panel, tadyhle ten, protože ten můj je tadyhle z těch místech ruplej. Asi někdo jak to vyndával ven, tak to poškodil. A potom tady mám ještě tadyhle z toho musím sehnat, jo. Kdo byste to měl? Hnedka mi dejte vědět, já to hnedka přejedu koupit. A mám tady balíček jak na auto.cz a je to všechno úplně tadyhle na to auto. Takže máme tady, já vůbec tak nějak nevím už co jsem tam objednával, ale máme tady vzduchový filtr, nějaká kosmetika by tam měla být nová. Takže na to se kouknu, to možná, je, teď se mi to tady otevírá celý. No to je těžký jako jo, tak to dělat s tou jednou rukou. Jo, tady je nějaká kosmetika. Prej to jsou nějaký Poláci, ale prej to funguje dobře, takže jsem říkal, že to vyzkouším. A pak si to ukážeme v nějakém videu samostatném, jak to funguje. Je nějaká keramika, potom tady je krvá felga. Jo, to je na koli, na kola, jakoby, jak byl ten Red Dragon. Myslíte, jak to zčervenalo, prostě na ten brzdový prach a takhle, když máte špinavý kola. Tak to přesně tady je, tak to si potom ukážeme. A potom tady máme Carnuba spray. Takže jako, a co cením, že to kluci balej takhle tadyhle do toho, protože vždycky, když by vám to posílal, tak to z toho vyteče. A není to dobrý. Dál tady to asi nevytáhnu, to je takový těžký jako. Takže to si tady budu muset položit, hele. Si vás tady takhle položím. A vytáhnu to, protože to je docela těžký. Si bych měl začít posilovat, člověče. Tak, a jdeme na to. Takhle si vás tady vemu. A jdem se do toho kouknout, co tam je. Takže první, co vidím, tak jsou rozvody. Takže máme rozvody. Iný. Tady kotouče. Protože, jak jsem říkal,
to auto moc nebrzdí, takže uděláme brzdy. Nejspíš asi s vedením celým, takže uvidíme. Olej tady máme a destičky, že jo, to je jasný. Mám tady destičky. No a potom tohle to je co? Olejový filtr a termostat, klasicky. Kdo sledujete moje videa často a pořád, tak víte, že mám problémy s termostatem. Takže prosichr se vymění i tady v tom, i když jako vlastně ten ukazatel toho té teploty vlastně vůbec nefunguje v tomhle autě. Takže teď mi vlastně došlo, že se úplně cítím jak nějaká beauty video blogerka. Protože jsem vám tady ukázal takový menší haul, co mi přišlo. A vůbec jsem to vlastně nečekal, že mi to přišlo, že jo. Takže to byla jenom taková suvka, no a my se do toho pustíme. Tak já absolutně nevím, kde jsme zase skončili, protože toho mám samozřejmě rozdělanýho hrozně moc. A teďko jsem se teda pustil tady do výměny sedaček, který jsem si vytepoval. A tak nějak je vyčistil, tady je teda dost v horším stavu a doufám, že bude sehnat tadyhle ta látka, ale dáme tam zatím, protože tamhle ta je úplně katastrofální, to co tam je. A auto je tak nějak skoro hotový. Ten GTD značek je teda na dvojku, ale už tak nějak to je zkompletovaný celý. A ještě teda řeším podvozek, takže dost možná se to položí dolů. Protože tady jsem dal, jsem z toho prodal ty kola, co tam byly, ty z toho Póla. A tady jsem zatím dal provizorně ATS, co mám tady to, ještě před renovací, jako ty budou úplně jinak vypadat. Tady to nevím, kdo to udělal, protože to strašně zanikne teda, ta černá na tom. Ale myslím si, že takhle je to ideální, když se to sníží, dá se guma, že jo, jiná samozřejmě, tak to bude hodně super. A to samý vlastně já zatím na to dám asi tadyhle ty, co jsem sehnal. Tadyhle ty kola, taky ATS a to jsou. Rozleštíme límec samozřejmě, tady jsou drbnutý, to je jediný místo. Ale za ty prachy se mi tam prostě nemohlo nechat, takže ty asi zatím půjdou tady na to, potom v budoucnu půjdou vlastně na dvojku. Která mimochodem by se měla už rozjet zítra. Takže snad to bude dobrý. No a tady na tom ještě teda udělám voleje, nějakou takovouhle údržbu, protože tam či je okolo vany, takže to uděláme. Už mám objednaný těsný, dneska jsem to byl objednat. No a myslím si, že to bude fajn, takže jdeme se pustit do výměny sedaček. Sedačky mám na místě, byl to trošku boj s těma plastovýma těma mazmekama, co tady jsou vlastně v těch pojezdech. Protože tady ten je nějaký jako divný, nešel mi tam, že jsem musel sem z těch původních. A to ušlo v pohodě, takže z dvojky, nevím jestli to je trošičku jinačí nebo ne, prostě to nešlo. A teďko se teda pojedu kouknout ještě ke kámošovi na podvozek stavitelný, protože měl široko, to rozprodává, takže mělo by to jít prej i na jedničku, takže se tam pojedu kouknout, jestli nemá nějaký věci, protože člověk nikdo neví, co potřebuje. Aha, ještě jsem vám vlastně neřekl, taky docela furt jste mi psali, kdy budou samolepky, kdy budou trička a takovýhle věci. No a někteří z vás už si všimli jakoby v minulém nebo předminulém videu, že jsou nový samolepky, takže takovýhle budou samolepky, hodně brzo, a ještě mám další dvě věci, já nevím, jestli vám to ukázat nebo ne. Nechám si to potom teda na facebookovou stránku asi, budete to mít jako překvápko. Myslím si, že to ocení každej a ta jedna věc prostě prostě patří do auta podle mě. No a tu druhou, ta je zase spjatá hodně se mnou. Takže jsem zvědavý na vaše reakce, no a všechno se to teda dozvíte na mojí facebookové stránce, takže sledujte Facebook, Dan Hanuš, pomlčka youtuber, nevím proč jsem si tam dal to youtuber, já to moc jako teďko už nemám rád, jo, a nevím proč jsem si to tam dal,
A to je jedno, to je jako takový, možná to jde změnit. Ale... Takže takhle to máme hotový. Nezapomeňte sledovat Facebook a možná tady to bude takový kratší video, bylo to takový zpřeházený všechno, protože v tom mám bordel všechno. Teďko toho řeším víc. O víkendu jdeme polepovat T-čko, zase T4, ne, T3 a... No já se na vás těším u dalšího videa, to už možná bude polepování T4 mulťáka, takže mějte se hezky, sledujte mě všude, kde můžete, budu za to rád a děkuju taky za komentáře, kterými se píšete, hodně se z toho i naučím kolikrát, protože ty postupy, které dělám, tak nejsou samozřejmě nejlepší kolikrát, úplně dá se to ještě vychytat, takže jsem rád i za tu zpětnou odezvu od vás a... Konec kecání, prostě mějte se hezky a zase příští týden. Ahoj.